Dobrý den. Hello. My Czech is not very good after that phrase. A po této frázi už toho moc česky neumím. But I'm so glad to be with you today. Ale jsem moc rád, že tu s vámi dnes můžu být. And I want to share with you a chapter in the book of Matthew. A chci se s vámi sdílet o jednu kapitolu v knize Matouše. From the Sermon on the Mount. Z kázání nahoře. A chapter that has meant a lot to me in the last couple of years. Je to kapitola, která pro mě hodně znamenala v posledních pár letech. So please follow along as we read chapter 6 of Matthew. Takže můžete si otevřít Bible a sledovat, když budeme číst 6. kapitolu z Matouše. Dávejte si pozor, abyste nepředváděli své dobré skutky lidem na odiv. Jinak totiž nemáte odměnu u svého Otce v nebesích. Když dáváš chudým, nevytrubuj před sebou, jako to dělají pokrytci v synagogách a na ulicích, aby sklízeli chválu od lidí. Amen, říkám vám, že už mají svou odměnu. Raději, když dáváš chudým, ať tvá levice neví, co dělá pravice. Tak tvé dobrodění zůstane v skrytu a tvůj Otec, který vidí v skrytu, tě odmění. Také když se modlíte, nebuďte jako pokrytci. Ti totiž při modlitbě rádi postávají v synagogách a na nárožích ulic, aby se ukazovali před lidmi. Amen, říkám vám, že už mají svou odměnu. Raději, když se modlíš, vyjdi do svého pokojíku, zavři dveře a modli se ke svému Otci, který je v skrytu. Tvůj Otec, který vidí v skrytu, tě odmění. Když se tedy modlíte, neříkejte prázdná slova jako pohané, kteří si myslí, že budou vyslyšeni pro množství svých slov. Nebuďte jako oni. Váš Otec ví, co potřebujete, ještě předtím, než ho poprosíte. Proto se modlete takto. Otče náš, který jsi v nebesích, ať se posvětí tvé jméno, ať přijde tvé království, ať se stane tvoje vůle jako v nebi, tak i na zemi. Dej nám i dnes náš denní chléb a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás do pokušení, ale vysvoboď nás od zlého. Odpustíte-li totiž lidem jejich prohřešky, odpustí také váš nebeský Otec vám. Ale když lidem jejich prohřešky neodpustíte, neodpustí ani váš Otec vaše prohřešky vám. A když se postíte, nebuďte zasmušilí jako pokrytci, kteří hyzdí své tváře, aby ukázali lidem, že se postí. Amen, říkám vám, že už mají svou odměnu. Když se postíš, raději si pomaž hlavu olejem a umyj si tvář. Aby tvůj půst nebyl zjevný lidem, ale tvému Otci, který je v skrytu. A tvůj Otec, který vidí v skrytu, tě odmění. Nehromaďte si poklady na zemi, kde je ničí mol a res a kde je zloději vykopávají a kradou. Raději si hromaďte poklady v nebi, kde je mol a res neničí a zloději nevykopávají ani nekradou. Vždyť tam, kde máš poklad, budeš mít i srdce. Oko je lampou těla. Je-li tvé oko štědré, celé tvé tělo bude jasné. Je-li však tvé oko lakomé, celé tvé tělo bude temné. Jestliže je světlo v tobě tmou, jak veliká bude sama tma? Nikdo nemůže sloužit dvěma pánům. Buď totiž bude jednoho nenávidět a druhého milovat, nebo se bude jednoho držet a tím druhým pohrdne. Nemůžeme sloužit Bohu i mamonu. Proto vám říkám, nemějte starost o svůj život ani o své tělo, co budete jíst a pít a co si oblečete. Není snad život víc než jídlo a tělo víc než oblečení? Podívejte se na ptáky na obloze. Nesejí, nesklízejí, nezhromažďují do stodol, ale váš nebeský Otec je živý. Nejste snad vy mnohem dražší? Co pak si někdo z vás samými starostmi prodlouží život o jediný den? A proč si děláte starosti s oblečením? Pomyslete na polní lilie, jak rostou. Nepracují ani nepředou, ale říkám vám, že ani Šalomoun ve vší své slávě nebyl oblečen jako jedna z nich. Jestliže tedy Bůh takto obléká polní trávu, která dnes je a zítra bude hozena do pece, neoblékne snad mnohem spíš vás, ty malověrní? Nemějte tedy starosti, neříkejte, co budeme jíst, co budeme pít, co si oblečeme. Všechny ty věci vyhledávají pohané, ale váš nebeský Otec ví, že to všechno potřebujete. Hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost. A toto vše vám bude přidáno. Nemějte starost o zítřek, zítřek bude mít své vlastní starosti.
Den má dost svého trápení. This chapter has so many truths in it. V téhle kapitole je tolik pravd. I memorized parts of this chapter when I was a young boy. Když jsem byl mladý kluk, tak jsem se části téhle kapitoly naučil z paměti. For I was very interested in having treasures in heaven. Protože mě hrozně zajímaly ty poklady v nebi. I didn't really know what that meant, but it sounded good. Nevěděl jsem moc, co to vlastně znamená, ale znělo mi to dobře. I wasn't sure how to do it, but I thought it was a good goal to have. Moc jsem si nebyl jistý, jak to mám všechno udělat, ale měl jsem za to, že to je dobrý cíl, který je dobré mít. Well, as I matured, I learned much more about what this means. A jak jsem postupně vyzrával, tak jsem se učil víc a více o tom, co to znamená. And as I became a psychologist, I looked at it with a new perspective. A když jsem se potom stal psychologem, tak jsem se na to podíval ještě z úplně nového pohledu. As I look at this passage today, I see how Jesus is talking about how we can live well. A když se na to dívám dneska, tak vidím, že Ježíš mluví o tom, jak můžeme dobře žít. Jesus designed us, he created us. Ježíš nás navrhl, on nás stvořil. He knows us more than anyone else. A zná nás lépe než kdokoliv jiný. And he loves us fully. A úplně naplno nás miluje. He designed us in his image. Navrhl nás ve svůj obraz. Like God, we need to love and be loved. A stejně jako Bůh potřebujeme milovat a být milovaní. God is love. We love because he first loved us. Bůh je láska a my milujeme proto, že on nejdřív miloval nás. God is all-knowing. Bůh je vševědoucí. He has designed us that we need to be known. A navrhl nás tak, že my máme potřebu, abychom byli poznáni. To have someone else understand what it is like to be me. Mít kolem sebe někoho, kdo rozumí, co to znamená, že já jsem já. To see me and know me. Někoho, kdo mě opravdu uvidí a pozná. But we also need to know other people. A taky potřebujeme my znát druhé lidi. We need to know God. Potřebujeme znát Boha. God has gone to great lengths to reveal himself to us. A Bůh opravdu šel až za hranice nemožného, aby sám sebe nám zjevil. He has given us the scriptures, he has given us the Holy Spirit. Dal nám písmo a dal nám Svatého Ducha. We need to connect. Potřebujeme spojení. To connect with God. Potřebujeme spojení s Bohem. To have a sense of connecting with each other, to belong together. Potřebujeme cítit spojení navzájem a patřit k sobě. And to even to connect with myself, to know who I am. A taky se potřebuju umět spojit sám se sebou a vědět kdo já jsem. Psychology, anthropology, philosophy, and theology all agree these are important to being a person. Psychologové, teologové a ještě nějací logové ví, jak je to všechno důležité vědět. To be a person. Co to znamená být osobnost? That our need to love and be loved. Že naše potřeba milovat a být milován. Know others and be known by others. Znát druhé a být poznán druhými. And to connect is essential to being a human being. A prožít to spojení je úplně základní, zásadní pro to, co to znamená být člověkem. And Matthew 6 has much to say about these characteristics of being a person. A v Matouši 6 se hodně toho povídá právě o tom, co to znamená být osobností, být člověkem. The common state for human beings is to feel distressed. A takový běžný stav, v kterém se člověk nachází, je, že má neklid, nepokoj. We'd like to be happy, but we're only happy a little bit of the time. Hrozně rádi bychom byli šťastní, ale vlastně jsme šťastní jenom vždycky chvilku. Some a little bit more, some less. Někdo je šťastný trochu víc, někdo méně. But happiness is not our natural state in this fallen world. Ale pocit štěstí není úplně přirozený v tomhle padlém světě.
Think about how we start life in this world. Jenom se zamyslete nad tím, jak vlastně začíná život na téhle zemi. A little baby is often distressed. Malé miminko je často v nepohodě. And the parents spend huge amounts of time and energy trying to calm or soothe the little baby. A rodiče stráví úplně obrovské množství času tím, že se snaží upokojit a uklidnit to dítě. They hold it and rock it. Drží ho, houpají ho. They sing to it. Zpívají mu. They give it to someone else to hold, rock and sing. A taky ho občas dají někomu jinému, aby ho pohoupal a zaspíval. So much energy goes into trying to calm or comfort the little person. Prostě obrovské množství energie se investuje do toho, aby se uklidnila, upokojila ta malá bytůstka. And as that little person gets bigger, they find some ways they can comfort themselves. A jak tahle malá osůbka roste, tak přijde na to, že existují způsoby, jak může sama sebe nějak potěšit nebo uspokojit. Now, many children will develop an attachment to a specific toy that brings them comfort. Hodně dětí si vyvine takový vztah nebo spojení s nějakou specifickou hračkou, která je jako uklidní. My granddaughter has a little toy made out of fabric of a rabbit. Moje malá vnučka má hračku látkovou nebo plyšovou, která vlastně vypadá jako králíček. She calls it Bunny. Jmenuje se Bunny. And when she is upset, she hugs Bunny. A když je rozrušená, tak se prostě tulí k Bunny. And she calms down. A to jí uklidní. It helps her calm inside. Pomáhá jí to se vevnitř upokojit. One example of this was very clear in my mind. Jeden příklad, který mám hodně dobře v paměti. My wife and I were watching her while my daughter and son-in-law had gone out to dinner. My jsme ji s manželkou jednou hlídali, když moje dcera a zeď šli na večeři. Sonia was taking a nap when her parents left and woke up about an hour later. A ta vnučka Sonia spinkala zrovna, když rodiče odcházeli a zbudila se asi za hodinu. My wife Lynn was outside doing something. Moje žena Lynn byla někde venku, něco dělala. And Sonia looked up and she said, "Mommy." A Sonia se podívala takhle nahoru a řekla, "Mami." I said, "No, Mommy's not here." A já jsem řekl, ne, maminka tady není. She looked sad. She said, "Daddy?" Tak se podívala tak smutně a říkala, "Tati?" I said, "No, Daddy's not here." A já jsem řekl, ne, ani tatínek tady není. She looked up and she said, "Grandma?" A tak jsem zhlédla a už tak zoufala řekla, "Babi?" And I said, "Grandma's outside. She's not here." A já jsem řekl, ani babička tu není, je venku. And she looked at me. Tak se podívala na mě. She looked at the dog. Podívala se na psa. She looked at me. Na mě. She looked at the dog. Na psa. And she fell on the floor crying. Fell on the floor crying. A hodila se na zem a začala brečet. I went and found Bunny and gave it to her. A tak já jsem šel, rychle jsem našel Bunny a dal jsem jí to. And she hugged it and stopped crying. Ona si ho obejmula a přestala brečet. Now I told this story to her last week and she said, "No, Grandpa, I would always choose you." A já jsem jí tenhle příběh vyprávěl minulý týden a ona mě ujišťovala, ne, dědečku, já bych si vždycky vybrala tebe. So I gave her a hug. A jak jsem jí obejmul. When she was upset, she needed something to comfort herself. Když byla rozrušená, potřebovala něco, čím by se upokojila. And even though most of us in this room are a lot older than her, a ačkoliv většina z nás v téhle místnosti jsme o hodně starší než ona, we still do many things to try to comfort ourselves. Tak stejně děláme spoustu věcí, když se snažíme sami sebe nějak upokojit. One of the things I do when I feel anxious, jedna z věcí, kterou já dělám, když cítím nějakou úzkost, is I get out my own bunny. Já si vezmu svého vlastního bunnyho. Yes. I look at it and I read something. Kouknu se tam, něco si přečtu.
I may listen to something or call someone, Nebo něco poslouchám, někomu zavolám. but I feel more comfortable when I have this with me. Ale cítím se daleko víc v klidu, když tohle mám sebou. What happens when I forget to bring it with me? A co se stane, když to zapomenu si sebou vzít? It's not good. To není dobrý. I think about it. Myslím na telefon, I check for it. pořád to hledám po kapsách. I want it. Chci to. Sometimes I've turned around, gone home, and gotten it. Někdy dokonce otočím auto, jedu domů a vezmu si to. I don't want to leave home without my bunny. Nechci vůbec opustit domov bez svého bunnyho. We all have ways that we comfort ourselves or calm ourselves. My všichni máme takové různé způsoby, jakými sami sebe uklidníme. The natural state of a human being is to be somewhat anxious. Je to docela přirozené pro lidskou bytost být tak trochu znepokojený. Now, I'm not talking about the type of anxiety that is a neurological malfunction. A teďka nemluvím o tom znepokojení nebo úzkostech, které jsou prostě neurologického původu, nějaké prostě poruchy v těle. But rather I'm talking about the type of anxiety of worry and concern and just not feeling comfortable. Ale spíš mluvím o takovém tom způsobu úzkosti, kdy prostě se bojíme a děláme si starosti a prostě nejsme v pohodě. The passage in Matthew gives us several examples of how we try to comfort ourselves. A ten oddíl v Matoušovi nám dává několik příkladů, jak se snažíme sami sebe uklidnit. For example, Například, some people try to comfort themselves by drawing attention to themselves when they do something good. někdo se třeba snaží přitahovat na sebe pozornost v momentě, kdy dělají nějaké dobré věci. They give a gift and they want attention for giving the gift. Dávají někomu dár a chtějí, aby všichni si toho všimli, že dávají dár. Or in this chapter it talks about those who pray in public, drawing attention to themselves. A nebo ti, co se modlí veřejně, tak přitahují na sebe pozornost. I feel better about me when all the attention is going to me. Já se prostě cítím líp, když všechna pozornost je směřována na mě. Or talked about those people who were fasting and would show great pain that they were fasting. A nebo Matouš mluví o lidech, kteří se postí a ukazují, jak je to strašně náročný se postit. They would draw attention to themselves by their facial expressions. Přitahují na sebe pozornost tím, jak se tváří. Or people who will try to comfort themselves by accumulating great wealth. A nebo lidi, kteří se snaží nějak sami sebe upokojit tím, že shromažďují velké jmění. To try to be very successful. Snaží se být velice úspěšní. And who try to draw attention to themselves again. A zase tím na sebe přitahují pozornost. You see, we all need to be known, to be seen by others. My všichni máme tu potřebu, aby jsme měli poznání a vidění ostatními. That's how we're designed. Takhle jsme byli stvoření, navržení. But when that becomes our most important thing, it becomes a big problem. Ale v momentě, kdy se to pro nás stane tou nejdůležitější věcí, tak už se to stává velkým problémem. We need to comfort ourselves or soothe ourselves. Potřebujeme sami sebe upokojit, uklidnit. But we need to do it in a way that is God honoring. Ale musíme to dělat způsobem, který vzdává slávu Bohu. Why? A proč? Because God has designed us and He has told us what is best for us. Protože Bůh nás tak navrhl a řekl nám, co je pro nás nejlepší. And this is illustrated for me in two couples I know. A tohle se pro mě dobře tak zobrazuje na dvou párech, které znám. Both of these couples seek treasures. Oba tyhle páry hledají poklady. Both of these couples work very hard. Oba pracují velice But tvrdě, their lives are very, very different. ale jejich životy jsou úplně odlišné. The first couple, James and Carol. První pár jsou James a Carol.
They are among the wealthiest people I have ever met. A oni patří mezi nejbohatší lidi, se kterými jsem se kdy setkal. They are about 50 years old. Je jim asi 50. They own many hotels and business buildings in several large cities. Patří jim spousta hotelů a nějakých obchodních budov v mnoha velkých městech. They own 10 homes. 10 houses. Okay. Vlastní 10 domů. And they travel between them continually. A pořád mezi nima tak cirkulují. They were raised in Christian families. Byli vychováni v křesťanských rodinách. They attended church sometimes. Občas chodili do sboru. They call themselves Christian. Nazývají sami sebe křesťani. Sometimes they do pray. Občas se i modlí. But their life is organized around making more money. Ale celý jejich život se točí kolem toho, jak vydělat víc peněz. And they are the most unhappy couple I have ever met. A je to ten úplně nejnešťastnější pár, který jsem vlastně kdy potkal. They shared with me that she spends more money on clothing each month than many families make in a year. Jednou mi prozradili, že ona utratí za oblečení každý měsíc víc než mnohé rodiny za jídlo za rok. One time she fantasized about a piece of jewelry that she wanted. Jednou měla hroznou touhu ohledně nějakého kusu šperku, který strašně chtěla. It was very, very expensive. Ten byl hrozně drahý. And she went and she bought it for herself. She bought it, purchased it. Ona šla a koupila si ho. And when she walked out of the store, she felt so empty. Ale když vyšla z obchodu, tak se cítila tak prázdná. Now she had it. Teď už to měla. And so she threw it in the garbage. A hodila to do koše. I wish I knew which garbage that was. Kéž bych býval věděl, co to bylo za koš. Harold wants more and more things. She wants more and more things. Chce toho pořád víc a víc. But it's never enough. Ale nikdy to není dost. She thinks she will find peace and contentment by having more things. Ona si myslí, že najde pokoj a uspokojení v tom, že bude mít víc věcí. And so when I talk to them about how they could store up treasures in heaven, A tak když k ním mluvím o tom, jak by si měli schraňovat poklady v nebi, they say, "Yes, I know that. Will you help me feel better?" a oni řeknou, jo, já to všechno vím a pomůžeš mi, abych se cítil líp. And I go, "Oh." A já si říkám, tak nic. They serve the master of having more. Oni slouží mistru, který se jmenuje mít toho víc. And while they can read the words, they don't accept the truth. A i když čtou ty slova, tak oni nepřijmou pravdu. Let me tell you about a second couple, A teď vám povím o tom druhém páru, Richard and Pamela. Richard a Pamela. They met after their first marriages ended in betrayal. Oni se seznámili v momentě, kdy to původní manželství každého z nich skončilo pod zradou. Richard's wife, Pamela's husband, both committed adultery and left them. Richardova manželka a manžel od Pamely oba spáchali cizoložství a opustili je. They sought the Lord in the depths of their pain. A oni hledali Pána Boha v tom zármutku. And they found that they could find comfort in being with the Lord. A přišli na to, že vlastně to uspokojení, tu útěchu najdou v tom, že budou s Pánem Bohem. Then they met each other. A potom potkali se navzájem. And they decided we will share our lives together going forward. A rozhodli se, že dál budou životem spolu. But they realized having more money was not going to bring them happiness. Ale uvědomovali si, že to, že by měli více peněz, by jim nepřineslo žádné štěstí. They wanted to find ways they could serve the Lord. Chtěli přijít na to, jak můžou sloužit Pánu Bohu. So
at about age 50, they gave up the jobs that they had been working in. A tak když jim bylo asi 50, tak nechali zaměstnání, které dělali. And they started to work with people who were often ignored in the culture. A začali se věnovat lidem, kteří jsou často zanedbávaní, nepovšimnutí v naší kultuře. Richard is an engineer. Richard je inženýr. And he became a chaplain in a prison. A stal se vězenským kaplanem. Doesn't pay very well. Nemá moc zaplaceno za to. You don't get much attention when you're inside a prison. A ani si vás lidi moc nevšimnou, když jste v tom vězení. But he had confidence that he was doing what God had asked him to do. Ale byl si jistý tím, že dělá to, co Pán Bůh mu řekl, aby dělal. Pamela did something similar. A Pamela udělala něco podobného. One of the things they do is to travel and help when there's a natural disaster, like a tornado. Jedna z věcí, kterou dělají, je, že vždycky cestují tam, kde se stala nějaká přírodní katastrofa, jako třeba tornádo. When someone needs something, they see what they can do. A když někdo něco potřebuje, tak oni se snaží přijít na to, jak mu můžou pomoct. They live simply, žijou úplně jednoduše, but they have everything they want. ale mají všechno, co chtějí. Richard and Pamela have much joy in their life. A Richard a Pamela mají spoustu radosti ve svém životě. People seek them out. I want to know why you have joy. A lidé je vyhledávají a ptají se jich, já chci vědět, proč máš takovou radost. In verse 21 we're told, where your treasure is, there will your heart be also. A ve verši 21 se píše, kde je tvůj poklad, tam bude i tvé srdce. James and Carol treasure money, property, things. James a Carol si cení peněz, majetku a věcí. They organize their life around it. A kolem toho se točí celý jejich život. They calm themselves by trying to have more. A oni sami sebe upokojují, uklidňují tím, že se snaží mít toho víc. They are desperately unhappy. A jsou totálně nešťastní. Richard and Pamela's treasure is in serving others. Ale poklad Richarda a Pamely je v tom, že slouží druhým. To know other people. Aby poznali druhé lidi. To show love in real practical ways. A aby zjevovali lásku úplně praktickým způsobem lidem. And they find great peace in doing this. A v tom nachází hluboký pokoj, když tohle dělají. All of us need to find ways to calm or comfort ourselves. All of us need to find ways. Všichni potřebujeme najít způsob, jak sami sebe upokojit, uklidnit. James and Carol by getting more. James a Carol tím, že získávají víc věcí. Or Richard and Pamela by serving. A Richard a Pamela tím, že slouží. We are told in this passage you cannot serve two masters. A tenhle oddíl nám říká, že nemůžeš sloužit dvěma pánům. Remember the story of Sonia laying on the floor crying? A vzpomínáte na ten příběh, jak ta Sonia ležela na podlaze a plakala? At first I gave her a toy that was right next to us. A úplně nejdřív jsem jí dal do ruky hračku, která byla hnedka vedle. And she went, no! A ona ji zahodila a řekla ne. That just made her madder. That just made her more angry. To ji ještě víc naštvalo. She wanted her bunny. Ona prostě chtěla toho bunnyho. Not any other toy, just the bunny. Ne nějakou jinou hračku, ale bunnyho. The passage says we can only serve one master. A ten oddíl říká, že můžeme sloužit jenom jednomu pánu. Only one thing will ultimately be soothing or comforting to us. Jenom jediná věc nás nakonec naplní a uklidní. So for James and Carol that is getting more. Pro James a Carol je to, že budou mít toho víc. For Richard and Pamela that is knowing and loving. A pro Richarda a Pamelu je to, že budou poznávat a milovat. There is something in our life that is the most important or comforting to us. V našem životě je vždycky něco, co je pro nás nejdůležitější a co nás nejvíc uklidňuje.
Sometimes, embarrassingly to say, někdy musím zahambeně říct, it might be something like this. to může být něco jako tohle. Jesus says, I want to be the most important to you. A Ježíš říká, já chci být ten nejdůležitější pro vás. I want you to find comfort or soothing being with me. Já chci, abyste našli ten pokoj a to nasycení v tom, že budete se mnou. He says, where our treasures are, that is where your heart will be also. Říká se, že kde je tvůj poklad, tam bude i tvé srdce. One way we can understand that is what we treasure shapes our identity. A jeden způsob, jak se na to dá dívat, je, že to, čeho si ceníme, vlastně utváří naši sebehodnotu. I have a friend who runs great distances. Já mám kamaráda, který běhá dlouhé vzdálenosti. 2 weeks ago, he ran a race that was 160 kilometers long. A před 2 týdny běžel v závodě, který byl 160 km dlouhý. Took him about 28 hours. A zabralo mu to asi 28 hodin. He's told me that many of the people that he runs with, this is the most important thing in their life. A on mi řekl, že pro mnoho lidí, kteří v tom závodě běží, tohle je ta nejdůležitější věc v jejich životě. And if you ask, who are you? A když se jich zeptáte, kdo jste? They would say, I'm an ultimate runner. Oni řeknou, jsem běžec. That's what's most important to me. To je ta nejdůležitější věc pro mě. Where your treasure is, there will your heart be also. Kde je tvůj poklad, tam bude tvé srdce. My pastor tells the story of a young woman he met many years ago. A můj kazatel vypráví příběh o mladé ženě, kterou potkal před mnoha lety. When he was first meeting people in the church, he would like to ask, who are you? Vždycky, když se poprvé s někým setkal v církvi, tak rád pokládal otázku, kdo jste? And he found that most people answered a different question. A zjistil, že spousta lidí odpovídalo jakoby na jinou otázku. They would answer what job they had. Oni vlastně odpovídali na to, jakou mají práci. That may have been their greatest treasure. Protože to možná byl jejich největší poklad. But one young woman understood. Ale jedna mladá žena to pochopila. When he asked, who are you? A když se jí zeptal, kdo jste? She said, I'm a disciple of Jesus Christ, cleverly disguised as a machine operator. Já jsem učedník Ježíše a pracuji jako obsluha strojů. What I do is different than who I am. Co dělám je něco jiného než to, kdo jsem. That my first treasure is not my things or my job. Ten můj první poklad není moje věci nebo moje práce. She told him that her first treasure was not her family or what she did. Ona mu neřekla, že ten její zásadní poklad je její rodina nebo to, co dělá. But her first treasure was being in relationship with Jesus. Ale ten její největší poklad je být ve vztahu s Ježíšem. Where we find comfort is where we identify ourselves. Tam, kde nacházíme to uspokojení, to je to, kde where we find comfort is where we develop our identity. Je, kde získáváme svoji sebehodnotu. I cannot serve two masters. Nemůžu sloužit 2 pánům. I will love one or I will hate the other. Buď to budu jednoho milovat, nebo druhého nenávidět. James and Carol know the truth of the Gospels. James a Carol znají ty pravdy evangelií. But they are serving the master of having more. Ale slouží pánu, který se jmenuje mít toho víc. Richard and Pamela are serving the master of loving God fully, loving others as they love themselves. A Richard a Pamela slouží pánu milovat druhé, milovat Boha, tak jako milují sebe. Well, as we look at this chapter, I think we can look at 5 directions Jesus gives us on how to comfort or care for ourselves in a godly way. A když se díváme do té kapitoly, tak vidíme 5 způsobů, jak Ježíš nám říká, že můžeme sebe upokojit božím způsobem. He instructs us
to care for and to pray for those who are in need. Říká nám, že máme se starat o ty, kdo mají nějakou potřebu. Comfort ourselves by caring for others. Najít upokojení v tom, že se budu starat o druhé. But he instructs us, do this without drawing attention to yourself. Ale taky nám říká, dělejte to, aniž byste přitahovali pozornost k sobě. Drawing attention to yourself will give a very short reward now and then emptiness afterwards. To, že přitáhnete pozornost na sebe, vás uspokojí jenom na chvíli a pak vás nechá prázdným. Second, To druhý. pray as Jesus prays. Chvalte Ježíšovi chvály. Jo, pray as Jesus prays. Modlete se, jako se modlí Ježíš. The Lord's Prayer is in many ways very simple. Modlitba Páně je v podstatě jednoduchá. We're sharing ourselves with the one who loves us the most. Sdílíme sami sebe s tím, který nás nejvíc miluje. We're opening and becoming vulnerable, revealing who we are. Otevíráme se a stáváme se zranitelnými, odhalujeme sami sebe. Our Heavenly Father already knows what we need. Náš nebeský Otec přece už ví, co potřebujeme. Our Heavenly Father has already forgiven us. Náš nebeský Otec už nám odpustil. So why do we need to pray? Tak proč se potřebujeme modlit? I understood this more as I became a father. A trošku víc jsem to pochopil, když jsem se stal sám otcem. I would spend time with my child. I would see what they're doing. Trávil jsem čas se svými dětmi a viděl jsem, co dělají. But when they would tell me about their experience, it was a wonderful experience for me. Ale když mi řekli, co prožívají, tak to pro mě byla úžasná zkušenost. We don't pray to inform God of things he doesn't already know. My se nemodlíme, abychom informovali Boha o věcech, které on neví. We pray to open ourselves and connect with God and receive his love and offer him love. My se modlíme, abychom se otevřeli Bohu a přijali jeho lásku a nabídli mu lásku. God doesn't need information from me. Bůh ode mě nepotřebuje informace. God desires I open my heart to him. On touží potom, abych mu otevřel své srdce. Like I desire my child to share with me. Stejně tak, jako já toužím potom, aby moje dítě se sdílelo se mnou. And as my child shares with me, they are calm and comforted. A když moje dítě se mnou sdílí, tak v tom najde pokoj a uklidní se. And as I share with God, it calms and comforts me. A když se já otevřu Bohu, tak mě to upokojí a uklidní. God directs us to forgive others as he has forgiven us. A Bůh chce, abychom odpouštěli druhým, jako on odpustil nám. In a fallen world, we need forgiveness. V tomhle padlém světě potřebujeme odpuštění. It says here something very disturbing. A to říká něco hrozně znepokojícího. If we don't forgive others, we will not be forgiven. Že když neodpustíme druhým, tak ani nám nebude odpuštěno. And how I understand that is my lack of forgiving someone else closes my heart, even to God. A rozumím tomu tak, že moje neochota odpustit druhému uzavírá moje srdce před Bohem. God asks us to be kingdom focused. Bůh po nás žádá, abychom byli zaměření na království. Not my will, but your will be done. Ne moje vůle, ale tvoje vůle, ať se stane. Knowing how he has designed us, Když vím, jak mě navrhl, he recognizes we benefit by storing up treasures in heaven. a my vlastně na tom získáváme, když si ukládáme ty poklady v nebi. And then he ends the chapter by instructing us to release our anxieties and our worries. A ta kapitola končí tím, že nás vede k tomu, abychom uvolnili svoje znepokojení a naše strachy. Now I read that at one time thinking I would if I could.
Jednou jsem to četl s postojem, já bych to udělal, kdybych mohl. Don't be anxious, stop it. Prostě přestaň být znepokojený. Now I'm more anxious. Teď jsem ještě víc znepokojený. But he's told us in the verses before how to be less anxious. Ale on nám v těch předchozích verších říká, jak být méně neklidný. For where our treasures are, that's where our heart will be. Protože kde jsou naše poklady, tam bude naše srdce. I calm myself or reduce my anxieties. Já snížím ten můj neklid, ty úzkosti. When I store up treasures in heaven. Když budu ukládat poklady v nebi. A benefit in heaven, a benefit right now. Takže vlastně získám něco v nebi a získám něco teď. I'd like to close with another passage from Matthew. Rád bych to uzavřel ještě jiným oddílkem z Matouše. Again, Jesus is talking about storing up treasures in heaven. Ježíš znova říká o ukládání pokladů v nebi. How do we do that? Jak to děláme? Consider the passage in Matthew 25. Je to v Matoušovi 25. Verses 34 to 40. Verše 34 až 40. Král tehdy řekne těm po své pravici: Pojďte vy, požehnaní mého otce. Přijměte za dědictví království, které je pro vás připraveno od stvoření světa. Neboť jsem hladověl a dali jste mi najíst, měl jsem žízeň a dali jste mi napít. Byl jsem cizincem a přijali jste mě. Byl jsem nahý a oblékli jste mě. Byl jsem nemocný a navštívili jste mě. Byl jsem ve vězení a přišli jste za mnou. Tehdy mu ti spravedlivý odpoví: Pane, kdy jsme tě viděli hladového a dali ti najíst, anebo žíznivého a dali ti napít? Kdy jsme tě viděli jako cizince a přijali tě, nebo nahého a oblékli tě? Kdy jsme tě viděli nemocného, anebo v žaláři a přišli jsme k tobě? Král jim odpoví: Amen, říkám vám, že cokoliv jste udělali pro nejmenšího z těchto mých bratrů, to jste udělali pro mě. May we find our comfort in storing up treasures in heaven. Kéž najdeme svůj pokoj v tom, že budeme ukládat poklady v nebi. May our first love be God himself. Kéž naše první láska je samotný Bůh. And may we find rest and peace. A kéž najdeme odpočinek a pokoj. Amen.